Dneska jsme se sešli v Klokočích, to je taková menší podoblast Českého ráje. Důvod pro návštěvu tady Klokočí je určitě, jako aby člověk taky viděl nějaký jiný skály, než jenom prostě tady klasický český ráj, a myslím si, že se tady jako určitě dají najít cesty prostě pro každýho. Je to buď to hodně docela měkký, anebo spíš tvrdý, ale jsou tady spíš těžší cesty, no, chce to umět jako trošku líst, hodně cest tady dělal špek. No, tady stará kvalita moc pěkný 900 přes 3 kruhy. Hodně od voka to chce líst, no, když si člověk troufne podle počtu kruhů, jak to vypadá, jako, dá se tady zalíst, ale člověk se u toho třeba projde trošku, se podíví, co tady všechno je za cesty. Teďka přišly nový barvičky, jo. To sagity akorát. No jako, to je tak na zmrding, ty vole, když se bojíš, tak se založí tak pro dobrou náladu, no. Na Prachově už mám všechno vylezený, takže by to byla nuda pro mě a chtěl jsem nějakou cestu, kterou jsem ještě nelezl. A viděl jsem fotky od Kuby Friče, jak to leze Magnusek, a nalákalo mě to. První přelez to má nejspíš od Magnuska před minulýho roku, tuším, že, a jinak nikdo nikdy neví, že by to jako někdo lezl. Zrovna včera jsem Magnuska potkal na Prachově a říkal, že jí vylezu a že to je pěkný, že teda jako on to vylezl AF a že jako RP nebo nějaký další lepší styl, jako opravdu jako sci-fi, ale říkal, že to vylezu, no. Nejlepší palivo, pivo Joint. Dobrý na dlouhý odlezy, jo? Jo, to se člověk pak nebojí vůbec. Nebo teda uvidíme, no. Jsi nervózní při tom balení. Jak svíš. Špek říkal, že to je normální 9C. Tak uvidíme. Takže po hodin dá. Jo, prej to vylezu. Tak Špek říkal, že lezeš moc pěkně. Tak já jakoby lezu, váš, jo. Ale tak já teda jako jistím. Dobrý. Tak být koncert nebo smrt, jo? Jasnočko. Jako vždycky. Ty 2 hodinky, ty jsou, vole, betonový. No, k prvnímu kruhu se trošku jako leze, jsou tam takové hodinky. Je tam zdvih přes takovou polici, ale jako je to takový tak třeba 8B lezení, takový technický. Ale s tím, že se to moc neleze, takže se to trochu solí. Je to takovej, musí to člověk číst dopředu. Od prvního už je to takový těžší, třeba 8C lezení, boldřík, nohy na tření. Jo, levou rukou určitě půjdu po hraně, podle mě. Noha, vole, levá, tady, pak tady. Jsou to takový 3-4 kroky, člověk drží levou rukou hranu, pravou takový sokolíčky, nejdřív trhlinku, hodně špatné nohy a pak ve finále šáhne do takového chytu, který se nesolí, je pevnej, ale je takový jakoby tenčí, tak se za něj jako bojí trošku zabrat, ale ve finále já jsem to lezl, takže jsem kopal hodně pravou nohu vysoko na takovou polici a pak už tam byly pevný chyty. Pak se tam dala dát smyčka dobrá. Ale ta smyčka je krátká, víš, to bych chtěl na dvoj, to by to bylo lepší. A mám krátkou smyčku, ne? Tak je tam nic, ale aspoň na jednoducho. Tady placu byla, to není.
Dávání smyčky mě vůbec nešlo, pak jsem ji tam založil, víceméně byla k ničemu, ale nebylo to těžký, no. Takže, ať je sportovní teploušek. Pak se chvíli zhorší skála, ale chyty člověk vybere pevný, doleze ke druhýmu. Už to začne být trošku jemnější, musí se tam trošku jako cupitat nohama. Našáhne se doprava taková trhlinka, tam se zamknou prsty, přidá se k tomu rutka, nastoupe se nohama. Pak se tam nabere takový backend, udělá se rozpaška do takového chytu, kde vlastně já v těch prvních pokusech jsem tam pídělkoval malíček jakoby a s ukazováčkem, protože jsem tam pak bych to jinak netrefil. Tam se člověk natáhne, přecupitá nohama a vlastně chytne chyt nad tím a nastoupe levou nohou hrozně vysoko a pak se převalí doleva do té trhliny a prostě je tam krok po ten kruh, kde je dírka, ale hrozně bolavá a už předtím je tam taky jako bolavá dírka. No. Piči. Dobrý, super dobrý. Kurva. Padá se tam moc pěkně. Je to dobrý, jako. Cesta je z roku 94. Špek to původně chtěl asi vylízt přes víc kruhů, ale nakonec to chvíli vypadalo, že to bude přes 2. Ale když, jak říkal, spadal asi nohama v úrovni 3. kruhu, tak se rozhodli tam dát 3., tak aspoň je to trošku pro smrtelníky. Jinak by to byla velká divočina. Dva, tři chyty tam byly takový, že člověk jako nechtěl úplně jít dynamicky do toho dalšího chytu, protože se mu nechtělo úplně padat tam do toho, jako člověk to tam měl tak zaklíněný, bylo to docela ostrý, jako pak už tam jsem jako začal trošku ze mě cít i krev. A docela, no prostě chce to mít docela betonový prsty, no, ocelový. To se pak v hospodě říkají takový ty příběhy, že člověk někam doleze, je tam nějaká dírka, chce tam strčit prst a ten prst už tam je, tak to je... To jako člověk nechce to.
Jdu. Prsí prdele. No, ale já si nic lepšího nepředvedu teda, kluci. Prdele. Čo byl jeden krok. Je to dobrý. Svůj dnešní výkon bych se zhodnotil, já nevím, no, tak známkou možná 3+, no, nevím, no. Ke druhému kruhu jsem dolez, pěkně jsem si zapadal. No, určitě tam je možnost pro to se zlepšit. Třeba zesílej prsty, nebo ani ne, ale spíš potrénovat pud strachu nebo pud bolesti. No, spekulovali jsme taky, jestli by to nebylo lepší líst bez lezeček, zamykat tam palce, ale Prstom Lane jako je opravdu název, který se na tuhle cestu hodí, no. Prsty mám docela obletý.